Dobrý večer, vážení a milí. Jsem ráda, že jste si pro dnešní společnost vybrali televizi Dobrých zpráv, televizi Noe. A pořad U nás, aneb od cymbálu o lidové kultuře. Našimi hrdiny jsou pravidelně jednotlivci nebo kolektivy, které se cíleně a vědomně snaží o odkaz lidové kultury a jeho uchovávání nebo šíření. Nejinak tomu bude ani dnes. Našimi vzácnými hosty dnes budou manželé Vlasta a Jaroslav Smutní, nedávní jubilanti, osmdesátníci, a také jejich vnuk Jan. Hudební složka, která už se vám představila, souboru písní a tanců Radošov, a také taneční složka. Takže já vám přeji, ať je vám i dnes ve společnosti našeho pořadu hezky. Pěkně se bavte. U Dunaja šatý Peru, kde vojáci pašírují javorové sedlo raníku. Došel za vojáč na mýmu, javorové sedlo raníku. Došel za vojáč. Thank you.
dozněl pěkný dolňácký verbuňk v podání muziky Radošov a já už tady vítám své dva hlavní hosty, kterými jsou Vlasta a Jaroslav Smutný z Veselí nad Moravou. Dobrý večer. Dobrý večer. Nazdar, výborně. Tak, přátelé, nejenom to, že vám bylo nedávno 80, je důvodem k tomu, že jste se ocitli v tomto prostředí, v tomto studiu a v tomto pořadu, ale jak doufám, přiblížíme také našim divákům, jsou to vaše ohromné zásluhy, o kterých mnozí vědí tolik, anebo vůbec nic. Možná by bylo ale dobře, než se dostaneme k tomu všemu, co máte za sebou, kdybyste se nám trošičku představili. Já ještě předtím, než začnete, dáme nejdřív slovo paní Vlastě. Vlasti milé, ale my jsme se domluvili, že paní Smutné nebude vadit, když ji budu říkat, že je Vlasta. Já ji taky tak říkám. To je dobře, pane Smutný, že ji tak říkáte. Takže byste možná řekli teda něco, svůj krátký životopis. Paní Vlasto. Tak já jsem se narodila v Brně a žila jsem tam do svých 24 let, než jsem se vdala tady za tohoto pána, co sedí vedle mě a už jsme spolu teda tak dlouho, že to bylo v roce 1956 a v roce 1957 jsme se odstěhovali z Brna, poněvadž on skončil vysokou školu a dostal umístěnku na střední Slovensko do Handlové. Takže tam jsme byli 3 roky a potom, poněvadž jsme brali Brněnské noviny, tak jsme se tam dočetli, že v inzerátu, že ve Veselí nad Moravou hledají stavební projektanty a nabízejí byt. Tak poněvadž už jsme měli 2 děti, tak se sebral a jel do Veselí. No a zjistil, že teda je pravda o těch projektantech, ale ten byt teda to je horší. No ale přece jenom se to podařilo. A za půl roku, on teda dostal to místo hned, ale my teda za půl roku jsme se stěhovali do Veselí nad Moravou. Byl rok 1960 a od té doby jsme ve Veselí nad Moravou. Tak, důležitá informace, kterou bych ráda, aby si naši diváci zapamatovali. Vy jste Brňačka. Ano. Ale vy nejste Brňák, ani Moravák, původem a rozený. Čechoslovák. Tak, čistý Čechoslovák, maminka Slovenka. Otec z Moravy, Moravák, dovedete si představit, co jsem prožíval, když se oddělili ty dva státy od sebe. Dovedete si to představit. Prostě, mateřská moje řeč byla 6 roků slovenčina a potom moravština, když jsme se při slovenském štátu pod tlakem Němců a Slováků museli odstěhovat ze Slovenska, protože Čechůni von. Čili vy jste z toho Slovenska? Byli odesláni na Moravu k dědečkovi mojemu, který tady žil v Brně a dokázali jsme se přes válku v tom Brně uživit a otec jako učitel v Obřanech sloužil a maminka nemohla, protože byla Slovenka, ta až později potom. Aha. No, vás má celý folklorní svět, minimálně všichni ti, kteří vás znají a vaše jména nebo tváře mu nejsou neznámé. Vás má všem spojené především s hudební a taneční lidovou kulturou. Ale tak to mě teda povězte, kde se v Brně takový dva lidi jako setkají? Kdy? 52? 3? Setkali jsme se 54. Jako členové dvou souborů různých. Souboru písní a tanců, moravském souboru vedení Juráška, Cardy. To byla Vlasta. Já jsem byl ve Vlajce mládí, dnešní Javorník. Ano, a ten vedl tehdy, paní Smutná, klidně mu do toho vzkákejte. Já to teď budu pokračovat. Bylo jedno velké výročí a my jsme vystupovali na náměstí Svobody. Náš soubor. A tenhle ten... Pardon, nezapomeňte, že... Hoši, kdybyste viděli, jak pan Smutný lišácky jako jiskří očima dělá. Jak kdyby si na to úplně vzpomínal. No, to byla pohádka, prosím. No to věřím už podle toho vašeho výzoru. Tak on šel s kamarádem z Menzy a poněvadž oni dva chodili do toho souboru Vlajka mládí, to byl konkurenční soubor, jakoby teda na toho našeho, tak si řekli, musíme se podívat, s čím vystupuje tenhle ten, tomu se říkalo MSLPT, jako ty začáteční písmenka. A tak se zůstali tam stát pod tím jevištěm. Já jsem uváděla program a zpívala jsem mají solo nějaké.
A teď jsem viděla, když jsem ten program uváděla, jak to bylo plné náměstí hlav, jo, to bylo, protože tam museli jít z továren, no tak. A teď mezi těmi čepicemi a klobouky byly dvě hlavy, které pořád takhle se hýbaly. A já si říkám, no co toto je? Nakonec, až jsme skončili vystoupení, tak k nám přišel za ní a podržím ti kabát. Oni totiž chtěli tancovat ještě na tom javíš u Asa, jo? To byl obchodní dům Asa tam. Podržím ti ten kabát. Tak jsem jí podržel kabát, pak jsem si dal s ní rande na Valašském bále. No a už to bylo. Tak to je jednodušší, než jsem to čekala. Dobře. A ještě mě řekněte, to je teda neplánovaná otázka, tak nějak mi teď vytanula na mysl. V jakých jste vy účinkovali v jednom nebo ve druhém souboru krojích? Předpokládám, že vy asi ve Valašských už ve tehdy. Valašských. Oba dva soubory dělali Valašsko. Oba dva tehdy? Proto si byli proti sobě, jakože to je konkurence. Aha. A ke krojům už se možná až tak nedostaneme, ale nedá mi to, abych ještě nenavázala. Musím vás, vážení milí, upozornit, že z vlastní iniciativy paní Smutné tady máme ty krásné dekorace, jako jsou, je krátce po Velikonocích, jako jsou ty velikonoční vajíčka. Děkuju. Já bych jenom ukázala, když jsem se paní Smutné ptala, jestli je to vlastní tvorba, tak mi přiznala poctivě, že ne. Ale rázem dodala, že ty obličeje maluje její muž. Tak toto je práce pana Smutného. Beránka upekla speciálně pro dnešní příležitost paní Smutná a všechny ty kroje, které jsou tady v tom prvním plánu pro kameru, jsou také z bytu manželů Smutných a jsou pana Smutného, předpokládám. Tak já jsem se chtěla zeptat, jestli jste si pořídili někdy i své vlastní kroje jiné než valašské, tak u pana Smutného je to jasné, že horňácké. Paní Vlastná? Já ne. Ale Suchovský kroj směla. Suchovský jsem měla nějaký čas, ale když já jsem vždycky ze všech krojů vyrostla do šířky. To nevadí, aj v civilu jste pěkná. Tak, Smutní, pojďme zase chvilku hrát a zpívat. Já tady mám, přátelé, to je zajímavá informace. My, když jsme s muzikanty z Radošova, s Radimem Havlíčkem dávali do pořádku a dohromady ty hudební čísla, oni se teda mládenci o to postarali sami, tak se tam objevila zajímavá písnička, která není lidová. Jejím autorem je Mikuláš Schneider Trnavský, složili v roce 1914, to byl známý populární skladatel lidových písní. A jak se zhodli muzikanti, bývalí souboráci, současní souboráci, tak je to oblíbená písnička pana Smutného. Možná už se někteří z vás dovtípili, že ta písnička se jmenuje Keby som bol vtáčkom. A tak já bych teď poprosila, pane Smutný, pojďte si ji zaspívat. Hej, keby som bol vtáčkom, zaletěl bych za les, pozrieť sa, čo robí, a pozrieť sa, čo robí mamička moja dnes. A pozrieť sa, čo robí, pozrieť sa, čo robí mamička moja dnes. Košielku mi šine a na mňa si spomína. Vráť mi, Bože, vráť mi. Vráť mi, Bože, vráť mi z vojny mojho syna. Vráť mi, Bože, vráť
vrať mi Bože, vrať mi z vojny mojho syna. Pane Smutný, to my musíme zatleskat. Budeme pokračovat další muzikou, protože máme tady výtečnou kapelu, takže já poprosím cymbálovou muziku Radošov s primášem Radimem Havlíčkem. Radime, promiň, já jsem tě zapomněla představit na začátku, ale já to teď několikrát vynahradím, abys neodjížděl uražen. Ne. Tentokrát to budou, jestli se nepletu, Veselské Sedlcké. Tak prosím. Nechce ňa děvčína, nechce ňa žádná, která je švarná s modrýma očíma, zlámaná žebřína. Nechce ňa děvčína, nechce ňa lůbit, ani k nám chodit, nechce být mámí. Žádný neví, jak je mě, když je stará papa, obejme. Jak by hořký palíněk jedl, do samého trňa sedl, tak jedně. Žádný neví, jak jedně, když je mladá dívka, obejme. Jak bych cukrem mladle jedl, do karafiátu sedl, tak jedně. Dohrála cymbálová muzika Radošov s primášem Radimem Havlíčkem a pěveckým solistou Jirkou Matelou. Jirko, taky se sluší tě představit a my budeme pokračovat v rozhovoru s manželi Smutnými. Nevím, jestli to kamera brala, ale pan Smutný to je opravdu živel. Paní Smutná teda taky, ale na ní se to tak moc nepozná. Ale já myslím, že kdyby on mohl, tak už je někde za muzikou, minimálně jim radí, anebo někomu ukradne basu a hraje. Minimálně toto. Každopádně zpívá. Povězte mě, Smutní, jak vás napadlo, že půjdete a jak vás to napadlo v Brně, že budete chodit a budete sbírat lidové písničky v 50. letech? To nenapadlo nás jako osobně, ale v tom souboru, kam chodil můj muž, Vlajka Mládí, tenkrát se jmenoval, a dneska se jmenuje Javorník, ano. On stále existuje, tak tam si řekli, že nebudou kopírovat jiné soubory a budou si sbírat materiál sami.
jezdili na Valašsko a tam si zapisovali od starých lidí písničky a pokud se dalo i tance. A ty potom učili v Brně v souboru. Aha. Mně připadá i podle toho, jak tady mívám jiné hosty a když se bavíme o těch 50. letech, kdy řekněme té lidové muzice a vůbec tomu folklorismu, jak se říká, pšenka docela kvetla, že to bylo tehdy docela i propagované, tak že to bylo ale hlavně Valašsko, kam se chodilo sbírat. To způsobil film Zítra se bude tančit všude, kde bylo ve valašské krajině s valašskými lidmi udělaná ukázka, jak ještě může žít folklor v zemědělství v 20. století. A moc to bylo pěkné a spousta souborů, kteří předtím hráli jenom budovatelské písně a Hej Stalinovci do rachoty z vesela, se přeměnilo na soubory písní a tanců. A ten náš taky tak. Mimochodem to byl případ i Vlajky mládí, že? Vlajky mládí, přesně tak. Samozřejmě. No a jenže oni to dělali poctivě a na vrcholu požár, na Bílnicích si do chaty pozvali, se tam zúčastnili takového soustředění, rozdělili se na úderky muzikant plus dvě zapisovačky, nebo rozširší teda skupina a rozběhli jsme se po dědinách a zapisovali jsme to. A pak jsme se setkali na požáru na druhý den nebo ten týž večer, podle toho, jak daleko šli kdo, a závodili jsme, kdo má hezčí písničky. A kdo jich má víc. A kdo jich má, no, vyhrál to vždycky Josef Hora a Džík, který si je naskládal sám. Přiznal to? No, my jsme to poznali podle kostrbatých slov, jo. Melodie jakž takž, ale bylo to kostrbaté. No, ale když povídáte o tom, že vždycky ta úderka, že ji tvořil muzikant a dvě třeba zapisovatelky nebo víc lidí, tak tam se ale je nutné předpokládat, že ty zapisovatelky musely být obeznámené s tím, jak se píší noty, v jakém metru. Děvčata nezapisovala noty, to si ten muzikant, který tam byl, si zapisoval noty a později už se natáčelo na nějaký nosič. A my jsme zapisovali jako holky slova. Aha, takže na muzikantovi byla ta muzikantská stránka, ano. A na vás byla ta slovníka textová. To nebyla žádná legrace, protože ty staří lidé, už jim bylo třeba špatně rozumět a my jsme, když jsme ještě neměli magnetofon, tak jsme je museli vracet. Prosím vás, ještě jednou tady toto, prosím vás, tamto ještě jednou. A my jsme si to teda opravovali, psali to, a tak. Že když u třetí sloky se ona domáhala opakování toho slova, tak ten starý člověk musel začít celé znova všechny sloky, aby dosáhl té poslední, kde to bylo. No takže jsme udělali za den třeba 10 písniček a s magnetofonem 90 písniček za den. Jo? To bylo úžasný s magnetofonem. Vzali jsme harmoniku, litr vína a už se písničky sypaly. No ale ty vaše sběry nečítají jenom Valašsko, ale čítají mnohem širší rádius. Povězte nám a našim divákům, kde všude jste zapisovali. Ostatně já bych možná teď vyzvala pány kameramany, protože toto je část sběru, jestli to ano, tak se dá ano. Říct. To, co pan Smutný teď lehce jednou rukou probírá. Tak povězte, kde všude ty vaše sběry tak probíhaly? Bude to, musíme jet rychle, protože bychom tady byli hodiny. Nemusíte, já si vás zrychlím nebo zkrátím. O svadební cestě jsme byli na Bílém kříži, Morávka, a tam jsme nazbírali asi 15 nádherných kolet. Potom jsme na tom Slovensku jako žili a tam jsme byli v Handlové a dolina Handlovská obsahuje obce Rástočno, Chrenovec, Jalovec, Čausa. A tam jsme všude s dětskama dvěma chodili s kočárem, bo se saněma a sbírali jsme ty písničky v pondělích, když jsme měli volno. A všechno, to je asi 200 písniček tady v té Handlovské dolině. Pane Smutný, buďte tak hodný, jednu tu sloštičku vytáhněte a půjčte mi, abych já jí mohla. To je Veselý nad Moravou, paní Korvasová, nádherný písničky nás naučila. A to máte, to je zajímavé, je to krásné, jak je to štětím plnícím perem. A to máte všechno takto zdokumentováno i s tím, kdo vám to zpíval. Ano, na druhé straně si to dá. Já to hned ukážu. Místo jméno. Veselý nad Moravou, zpěvák stáří Marie Asi Korvasová, 75 roku, zapsané dne 9.5.63, smutný. Ano. Tak
No asi písnička tu právě teď hráli. Jak jsou slova? Hory, hory, hory jsou, za horama do lisů. Ta teprv bude. Ta teprv bude, ano. Tak, čili nebylo to jenom na Valašsku, ale jak vidíme, bylo to v Handlové na Slovensku. Musím říct, že my jsme zapisovali všude, kde jsme byli. Vůbec nezáleželo nám na tom, že třeba tam nebydlíme a tím pádem teda to nebudeme učit náš soubor. Ale máme to tady zaznamenané. Jeli jsme na dovolenou na střední Slovensko. Turecká, Maríková, Vidrná. Fatra, malá fatra. Všude jsme někde zaklepali u dveří, prosím vás, nezaspívali byste nám písničky tady lidové, které když tady zpívali. Když je to zadarmo, my bereme co nejvíc. Jo? Ale lidi byli ochotní, ne, tehdy? Byli, ano. Oni, ti lidé si vážili toho, že si tu písničku nevezmou do hrobu a že někde zůstane. Mm. Protože věděli, že už nikdo nechce ty jejich písničky. Jejich vnuci, těch starých, měli tam Gota Pilarovou, jo, na magnetofonech, ale dědečka a babičku si nezapsal nikdo. Tak. Poslední otázka k tomuto tématu. Předpokládám, že mi odpovíte kladně, ale přesto se na to zeptám. Z těch několika krabic nebo několika šuplíků, dalo by se procentuálně spočítat nebo vyhodnotit, kolik písniček je nikde jinde nepublikovaných a je pouze v těchto rukou. Tak než mi odpovíte, máme další telefonát a než bychom si odpověděli, mohl by nám zmizet, takže my ho rádi přijmeme. Dobrý večer, tady je pořad u nás a ne pod cymbálu o lidové kultuře. Zdravíme vás z ostravského studia. Ptám se, koho zdravíme a kam. Dobrý večer. Já vás zdravím a vydržela jsem. Já už jsem to zkoušela, než jste to zapojili. Já vám volám z Brněnska, jsme Brnovenko. Jsem pravidelná divačka, miluju tyto pořady, miluju Magdalenku, jak to uvádí. A dneska jsem úplně šokovaná, musím říct, z těch zlatých lidiček, které tam máte, protože v jejich věku tolik elánu a vitality a toho, co oni si pamatujou. Já jsem teda podstatně mladší a někdy, když si mám na něco vzpomenout, tak mě to dělá velký problém. Moc mě potěšilo, že taky prožili část života na Slovensku. Já jsem teda rodákem taky Slovenka, ale až pod Tater, takže je to kousíček dál než oni. A čekala jsem, jestli taky mají zaznamenány nějaké ty písničky ze Slovenska, pak jsem to teda si honem zase pustila, tak jsem se to všechno dozvěděla. Moc, moc jim za to děkuju, přeju jim hodně zdraví a to, co mají ještě před sebou, aby všechno stihli udělat, je to obdivuhodné. Ještě jednou zdravím a děkuju. Děkujeme. Děkujeme. To je krásné. Děkujeme a zdravíme na Brněnsko. Tak vraťme se k tomu, kolik těch písniček si myslíte, že já tvrdím, že 20%. Byl bych rád, kdyby bylo 50. Protože takový, já jsem tam zapsal všecko, víš? A to já se omlouvám, ale já jsem možná nepochopila tu vaši informaci. 20% z těch písniček jsou nikde nevydané. Kdyby zapadli a vy byste byl rád, kdyby jich bylo 50%? Kdyby bylo 50%. Totiž se nedovím, protože ty písničky v Janáčkovým archivu je 120 tisíc písniček, jo? Takže já si nemůžu dovolit tvrdit, že tohle je všechno. Ale je to, já tvrdím, že 50% by tam teda mohlo být novotvaru. Písní, které by jinak zahynuly, kdyby ten zápis nebyl. Tak je to. Tak. Milí smutní, vy jste ale neskončili tím, že byste ty písničky v určitém časovém úseku jenom pozbírali a tak to si je pěkně zaznačkovali a dali si do těch šuplíků, ale kamera určitě zabere, že výsledkem vaší další práce a velkého elánu jsou zpěvníky, které jste vydali, anebo které díky vám vydal někdo jiný. Většina lidí z Veselska, Strážnická a okolí Veselí nad Moravou ty zpěvníky bezpečně zná. Já bych jenom upozornila tady na tu šňůrku. Já jsem původně ji chtěla rozvázat, nevím, jestli to kameraman zebral. Ale víte, proč je to svázané? Protože se krade. Tak a já bych se vás na to zeptala, protože prostě některé už jsou v
posledním exempláři. Ano, jsou tam poslední exempláři, které už se nedostanou nikde. Ne, že bychom podceňovali tady přitom, kde to ne, ale stalo se nám to na takových nějakých větších fórech, že my jsme předložili takhle zpěvníky, a pak jsme se dnes hledali s nimi. No, jsou tady písničky z Veselska, jsou tady výtah nebo výběr z toho, k tomu se dostaneme za chvilku, co zpívali děti na slovácké stuze, to je dětská pěvecká soutěž nebo přehlídka, která je každoročně ve Veselí nad Moravou. Pak jsou tady amerikánské písničky, prostě svadební písně z Veselska a tak dál. Já bych se vás chtěla zeptat, je tady toho hodně, ale moje otázka je, a klidně mluvte sám za sebe každý, kterého z těch zpěvníčků si vy osobně vážíte nejvíc? Hlásím se. Amerikánské. Amerikánské to jsou písně našich vystěhovalců, které se velice těžko dají sehnat, protože jsou to většinou několika slokové balady, které popisují ten zoufalý život těch rodin, které tady zůstaly bez živitele, a těch lidí v Americe, jak se jim dařilo nebo nedařilo. Takže jsou to dost dlouhé písně. A když jsme v Handlové narazili na dvě ty písně, tak jsme s nimi opovrhovali, protože váží tam jako, že jsou novodobé, ano, protože to je z nich poznat, že jsou novodobé, že? Ale nevyhodili jsme je, nechali jsme si je v záloze na spodu někde. A pak jsme před několika lety našli další ty písně. Dušan Holý nám daroval 12 nádherných písní ze svého archivu. Do Ameriky jsem zavolal a kamarád v Americe nám poslal z Ohája 3 ty písničky. Dvě jsem si tam složil, ale to prosím tě neříkej nikomu. Ne, nikdo se to nedozví, buďte klidný, to zůstane jenom mezi námi. A je tam 43 nádherných, řekl bych, nádherných dokladů o životě těch lidí, co prožili. No. Tak to je váš tip, a paní Smutná, jak to vidí, který z těch zpěvníků je pro vás ta... Říkám, že je to taky. Amerikánské. Potom jsou tam písničky ze Stuhy, ano, slovácké, to o tom budeme mluvit. A ty jsou taky vzácné a dobré. Mm-hmm. No s těma amerikánskýma, s tím zpěvníkem jste mě nahráli úplně senzačně. Jednak uděláme tady, a vůbec nebudem tvrdit, že je skrytá ta reklama, uděláme ji naprosto otevřenou. Letos na Mezinárodním folklorním festivalu ve Strážnici bude v zámecké expozici pořad amerikánských písní, který, pokud se nepletu, tak tvoří paní doktorka Lucie Uhlíková s panem doktorem Pavlem Popelkou. A vy tam budete taky účinkovat a také ty amerikánské písničky zpívat. No a teď mě to nahrává úplně tak, že přátelé, my když jsme s manželi Smutnými domlouvali naše dnešní natáčení, tak bylo naprosto zřejmé, že oni kromě toho, že tak senzačně, jak ostatně můžete posoudit, umějí hovořit, takže jsou ještě zdatní zpěváci a pan Smutný i hráč. Takže nedere se už k base, to ukázal muzikantům na zkoušce při těch opravách, ale vzal si sebou harmoniku a teď nám manželé Smutní za doprovodu pana Smutného na harmoniku zaspívají amerikánskou písničku Už ten můj mužíček z Ameriky jde. Tak. Těším se na to. Už ten můj mužiček z Ameriky jde a já o tom dobře vím, že má on být svůje. Mě by má mužičku, však ty mě máš prečo a já tebe vyrátám, čo som dala za čo. Dala som oráčom, dala som kopáčom, dala som hnoj vývozic aj lúčky pokosic.
mi ostali špesatky, strieborné, za tie som si kúpila krpčence červené. Ešte mi ostali 4 grajcárenky, za tie som si kúpila v krčme porovienky. Tak, v klidu se pojďte vrátit na své místa. Já bych poprosila také dalšího, jak se říká, mluvícího hosta, kterým je Jan Smutný, vnuk manželů Smutných. Janku, pěkný večer. Pěkný večer, ahoj Magdo. Přiznáme našim televizním divákům, že původně tady měl sedět tvůj tata. Je taky, to tak. Také Jan. Ale toho schvátila včera těžká chřipka, takže ho aspoň pozdravíme. Dovnorov. A já si myslím, že ta náhrada je úplně adekvátní, to se dozvíme. Než pustíme ke slovu Janka, zkuste nám říct ty dva, jak to je se zpíváním u vás v rodině. Vlastně ještě jsme neřekli našim divákům, kolik máte dětí, jestli jste je vedli k muzicírování, k tancování, ke zpívání, k folkloru vůbec, jestli u toho zůstali, tak vypadá to, že minimálně Jan ano, když k tomu dovedl i svého syna. Povídejte. Tak. 4. Napovídám ti. Máme 4 děti, 2 dcery a 2 syny. Všechny děti chodili povinně do hudebky, celý první cyklus. A synové zůstali u toho folkloru i nadále, poněvadž otec tohoto Jana, Jan, nejstarší náš syn, s manželkou Janou založili ve Vnorovech soubor, který se jmenuje Spinek podle části Vnorov, a ten soubor už existuje 26 roků. Syn Aleš vystudoval housle na konzervatoři, učí hru na housle, momentálně je zaměstnaný ve Veselské hudebce, neboli základní umělecké škole. No, on tam není zaměstnaný, on je tam ředitel. A děvčata hráli obě na klavír, z čehož dcera Alena, která působí v Brně, pracuje na Univerzitě Masarykově, tak ta je cestovatelka. A když cestuje po světě, tam, kde málo lidí chodí například na Novou Gvineu, tak tam domorodcům u ohničku večer zpívá naše lidové písně. Vážně. Skutečně. Aby ho nesnědli, víš, proto. Ale oni to velice ocenili a za to jí zaspívali svoje písně. A teď úplně stříchy nám a nezapisuje si to, že by vám dovezla mami, tati, mám tady 6 zápisků. Ne. Myslím, ne. Možná, že to má někde nahrané teda na magnetofon. Nebo na nahrát. No, nevím. No. Takže je zajímavé, že chlapci se potatili, pomamili a děvčata jsou spíš do sportu a do cestování. O Aleši už tady nějaká slova padla. A my, pokud si dobře vzpomínám, dokonce už tady v našem pořadu i byl, zpíval, jestli se nepletu, s Brolnem. A je zapotřebí říct, že muzika Radošov se ho týkala stejně bytostně, jako se týkal celý soubor Radošov vás, že? Přibližte prosím vás, jak to bylo s tím Alešem v Radošovu. Já bych dovolením řekl toto. Po odchodu primáše Toníka Těthala převzal tu muziku jeden velice zhnilý a lajdácký tercáš, kterému se vůbec nechtělo chodit. Neříkejte jeho jméno. Nestojí to za to. A stalo se to, že jsme byli tak my dva z toho zničení, že ten Radošov se položí, tak jsme doma takhle skývali hlavou a toto. A on se nad náma smiloval, vzal ty housle a začal to brát vážně. A stal se po půl roce primášem a po 2 letech se výborným primášem této muziky. A to je do dneška, musím říct. A ještě k tomu Aleši, než se dostaneme k tatovi tvému, k Janovi. Vím, že někdy si vykládal, proč vlastně dělá ty housle a jak to u něj bylo.
Ve Veselí nevím, jestli ještě pořád, protože třeba Radim Havlíček Primáš je výborný lyžař a váš syn Aleš je také vynikající lyžař. A Aleš mi kdysi vykládal, že ty housle samozřejmě tak jako většina děcek, které chodí povinně do hudebky, tak je nenáviděl z duše, mučící nástroj. A dal se na vojnu, že bude hrát a že se naučí určitou věc do určitého data s tím, že mu koupíte nové líže. A ono se to stalo, vy jste mu je prý koupili, ale to období byl ten zlom, kdy ho ty housle začaly tak strašně bavit, že už pak jim dal přednost před těma lyžama. No. Tak to je Aleš. A Jan, tatínek? Chceš mluvit ty? Ne. Ne. Jan hrá na klavír. Jan hrá na klavír. A když mu bylo asi 12 nebo 13 roku, přišel před nás a řekl, já už nechci chodit do hudebky a hrát na klavír. A my jsme říkali, dobře, napiš tady takový papír, že odmítáš chodit do hudebky a hrát na hudební nástroj. Napsal, podepsal, ale nedalo mu to. Začal hrát na trubku a chodil do dechovky hrát. Potom se brzo oženil manželka, ze souboru Radošovci našel manželku, takže byli dva na národopis nebo na folklor. Založili si tam soubor ve Vnorovech a... Dobrá mu byla znalost klavíru protože ten soubor doprovázel. Doprovázel na, jak se říká, Varhany. No. Ano. No, já bych teďka předala teda slovo Jankovi, jen vem si mikrofon. A zkus mě říct... O tobě bych měla pravděpodobně prozradit, že jak ostatně za chvíličku uvidíte, uslyšíte, Janek je cymbalista. Za chvíličku také své prarodiče doprovodí v jedné písničce. Hraješ v cymbalové muzice Stanislava Gabriela z Uherského Hradiště, která už tady také v tomto pořadu vystoupila. A mě by zajímalo, jak to bylo u tebe, kdo tebe vedl, jestli to byla ta pomyslná rákoska tatínka, který si vzpomínal na to, že musel psat, nechci chodit, anebo jestli to bylo laskavé doporučení babičky a dědy smutných jeníků hrají. No, ono to nebylo tak u nás jednoduché. Já jsem neměl na výběr, já jsem nedostal tu možnost podepsat tu závěť, že se z toho zříkám. U mě se lámaly ty paličky, takže to šlo jako takovou trčí formou. Ale musím říct, že zapůsobila celá rodina, jak děda s babičkou, tak moji rodiče, protože velmi rychle moji rodiče pochopili, že je potřeba mě nějak začlenit do nějakého souboru. A proto jsem jezdil do Veselí na školu každé pondělí v 5 hodin od nějakých 12 let k dědovi, kde vedl cymbálovou muziku. A tam jsem začal pomalinku jako hrávat. A postupně vlastně od založení spinku naši si pořídili cymbálovou muziku, kde já jsem byl hnedka od prvopočátku a od té doby vlastně jsem měl i domovskou kapelu, kde jsem jako v cymbálovce hrál zhruba do mých 17 let, než jsem emigroval do Hradiště a tam dneska pokračuju. Ještě draftovali do Hradiště, tak, co? Tak. A nenapadlo tě nebo nenapadlo vás nebo tvé rodiče, že bys mohl taky tancovat, kromě toho, že jsi muzikant? Tanečníci oba. Nevím, jestli znáš nějaké zákulisní informace, že pokládáš tuhle otázku. Ne, ale pokud jsou zajímavé, napadlo. Já jsem totiž v tom souboru spinku začal tancovat, protože máma tíhla k tanci. Ale to ti nešlo, tak šel na cymbál. No, právě, že šlo a nastala taková jako ten zlomový okamžik, že se musím rozhodnout, jestli tanec, anebo pokračovat v cymbálce, protože v tom souboru se to začalo tříštit, začaly být vystoupení a teďka se jako rozhodni. Máme tady kapelu a kde budeš teda účinkovat. No nakonec to dopadlo teda u muziky a jsem za to velmi rád, teda musím říct. Já myslím, že každý muzikant, který si prošel i tím tancem, tak ti dá za pravdu, protože pokud člověku slouží ty základní smysly, tak ta muzika se dá dělat, jak ostatně jsou důkazem i tví prarodiče až do vysokého věku. Jendo, děkuju moc. Poprosila bych vás, pojďte nám zahrát, zaspívat. Pojď se připravit, tentokrát to bude milostná písnička z Veselí nad Moravou okolo Moravy. Okolo Moravy široké lučiny pásali tam chlapci z tej našej dědiny. Pasali tam koně,
chlapci veselá ne. Chodívá pro ně dívča malová ne. Pásali tam koně chlapci veselá ne. Chodívalo pro ně dívča malová ne. Pásali z noroští, pásali petrovští, pásli strážničané, pásli písečané. Pověz, dívča, pověz, za kterého půjdeš, za kterého půjdeš, či žalovat budeš. Pověz, dívča, pověz, za kterého půjdeš, za kterého či žalovat budeš. Tak to bylo trio Rodiny smutných. Jen domoc děkuju, ty jsi tak rychle zmizel. Děkuju moc, děkuju, děkuju, děkuju. Máme tady už první vaše pozdravy, přátelé, ale ty si necháme až za chviličku, protože teď je ta správná chvilka, aby vy jste trošku zadechli a představil se nám také taneční soubor Radošov, takže já poprosím o pěkný tanec. Chodníček přes ty vinohrady, po kterém jsem chodíval, po kterém jsem chodíval, ejík milej do zahrady. To je ten šáteček, co mě milá dala. Toto je ten šáteček, co mě milá dala. A já jí ho nevrátím, a já jí ho nevrátím. Ej, já by neplakal. Hori, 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 su, za horama dali, su. Hori, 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 su, za horama dali, su.
jsem si tam prohrůjel. Já jsem pěknou ženu měl, já jsem si tam prohrůjel. A je štyrma koňma hranýma, pěkně kšinovanýma. A je štyrma koňma hranýma, pěkně kšinovanýma. Za jinou půjdu, jinou lubit budu. Já za jinou půjdu, jinou lubit budu. Ale na tě duša má, ale na tě duša má. Ej, nikdo nezabudnu. Dotancovali členové souboru písní a tanců Radošov. Dohrála jim k tomu stejnojmenná cymbálová muzika s primášem Radimem Havlíčkem a solistou Petrem Světlíkem. A my pokračujeme. Jaké to je dívat se na těleso, které jste, a teď ani nevím, abych nelhala, které jste před nějakými 40 nebo kolika lety založili? Jaký jste měli teď pocit, když vidíte, jak... Dovol, abych do toho skočil. Především po našem 17-letém odchodu z tohoto souboru se podstatně zvýšila taneční úroveň souboru. Mikrofon. Prosím, taneční úroveň jsme neměli takovou, když jsme ten soubor vedli. Dál, viděli jste na tomto pásmu, a já jsem viděl na tomto pásmu, že jsou to lyrici, kteří dovedou si pohrát s tématem, jo? Čili oni už scénu dělají, oni už do toho dávají divadelní představení. Tak, jo? Už to není jenom ruka hore a toto. Prostě je to na vyšší úroveň. Mě to těší a těším se, že takhle to půjde dál. Jenže to je problém v souborech. Lidi odchází, střídá se to, ten soubor někdy aj propadne. Je to velký problém udržet soubor na úrovni 40 roků. To je pravda. Paní Smutná. Já bych chtěla k tomu říct, že my jsme soubor Radošov nezaložili. Soubor Radošov vznikl jako skupina mladých lidí při Lidové straně v roce 1968, když začalo takové uvolnění. A v 70. roce už nesměli dál takto vystupovat, tak se obrátili na nás, že teda oni budou končit, ale abychom je naučili pár námi zapsaných písniček, protože to naši známí byli a viděli to, že jsme zapisovali. Tak my se řekli, no dobře, my už máme 4 děti, my teďka už nemůžeme se věnovat vedení souboru, ale na 2 zkoušky přijdeme. No a tak z těch 2 zkoušek bylo 17 roku potom. 880 zkoušek. Ano, víc než 800, my se to včera počítali. 880, asi 4 zkoušky. To je neuvěřitelné. Milí Smutní, to je mnohem víc, než kdybyste i byli zakladatelé toho Radošova, protože vy tam v podstatě participujete do dneška nebo do nedávné doby, jestli se nepletu, tak vím, že pan Smutný za harmonikou obstarával taneční nácviky. Zároveň vím, že Radošov nebyl jediný kolektiv, kterému jste pomohli vůbec vzniknout. Protože jsme vzešli oba dva ze souboru, kde jsme se radovali se svým rovníky a rodina nám tomu vůbec nestačila k té pohodě, tak jsme si museli takovéto rovníky zase najít a ty mladé lidi jsme soustředili. V Handlové, kde jsem byl na Slovensku, jsme si vytvořili soubor. Ve Veselí byl soubor
po dvou dětech jménem Lučina, po třech dětech byl takzvaný prespolan číslo dvě a po čtyřech dětech byl tento Radošov. Jo? My vždycky jsme museli ten soubor, protože oni se sami nechtěli nějak vést, tak jsme to rozpustili, když jsme čekali teda dalšího potomka. Dalšího potomka. To je ale pikantní docela. Já jsem tady vůbec ještě nezmínila to, že kromě té vaší obrovské osvěty na tom poli, o kterém tady celou dobu mluvíme, že pan Smutný je ale také výborný a dodneška aktivní muzikant. 25 let strávil za basou v hornácké cymbálové muzice Martina Hrbáče. Ano, ano. Což si myslím, a jak mě v autě dnes přiznal, tak Horňácko je jejím prostoupeno skrz, aby se tak dalo říct. Ale to nebyla jediná muzika. Nevím, jestli už můžu teď tu fotku vyměnit. Pak tady máme ještě 10 roků s Mirkem Minksem. Horňácký primáš Miroslav Minks. A tady ještě, to si taky nenechám, to jsou tak pěkné fotografie. To je při přechodu ze Suchova do Velké, každoroční oslava Suchovské republiky. Tak to jsme se zastavili na louce. To je moc pěkné. A poslední detail. Ale. A to ale rozhodně nejsou všechny aktivity. My jsme tady nakousli už ze začátku. Jo? Tady bych ještě zapomněla, je sice černobílá, ale abyste věděli, že Smutní aktivně nevystupují jenom tehdy, když musí do televize, tak na folklorních slavnostech v Bohuslavicích u Kyjova v roce 2012, oba manželé Smutní. Ale já jsem tady ze začátku, už jsme nakousli takzvanou slováckou stuhu a další aktivity, které, u kterých jste třeba ani nebyli na začátku, ale které jsou prostě s vašimi jmény naprosto bytostně spojeny. Pane Smutný, co potřebujete? Ukázat na kameru všecko. Krojové zařízení a oblečení souboru Radošov. Krojové Radošov. Zajištění, my jsme navíc peněz neměli jenom na plavky, víte? Tak to je v Maďarsku u obce Tapolca, u Balatonu. Jo? Takhle vypadá Radošov ve veselských plavkách. Výborné. No, pojďte povědět něco o slovácké stuze, o třeba o hodech, které ve Veselí v podstatě až do vaší aktivity se nějak neslavily, nebo o dalších výročních obyčejích. Tak hody skutečně jsme s Radošovem obnovili několik roků po vzniku Radošova, protože v okolních dědinách všude byly hody, jenom ve Veselí nebyly. Veselí už bylo dávno město, že? A tak jsme se poptávali po starých lidech, ale nikdo si nepamatoval hody, i když byli ty lidé dost staří, že si pamatovali třeba, já nevím, První republiku a tak. Ne, hody ne. Tak jsme řekli dětskám v Radošově, zkuste u kamarádů v okolních dědinách zapsat popis hodů a to, co se tam říká u starosty a u stárků a podobně. No a tak se nám dostalo takových zápisů a z toho jsme potom sestavili veselské hody. Které, já myslím, že toto je zrovna, hodová obchůzka, možná se mýlím, ale to byly první hody ve Veselí. Toto. Vážně, tak to jsme trefili. A to, tady taky toto, ne. Jo, a ještě paní Smutná, to ukážem taky, a ještě paní Smutná, řekněte, že to byly ty hody s právem. A jak to bylo s tím právem, to je zajímavé. S tím právem to bylo tak, že členové soboru řekli svým rodičům, maminkám, že by potřebovali právo. A maminky dali hlavy dohromady, co se znali jako kamarádky, a udělali právo takové, jaké nikdo neměl. Právo ve tvaru jehlanu. Ale možná přiblížte jenom, co to jsou třeba diváci naši, kteří vůbec nevědí, co to je právo. Co to znamená, to právo? Právo je dělat si sami pořádek na hodové zábavě. A když to je ten majestát. Ano. Když máte stárky, staršího stárka a mladší stárku, teda stárky, tak je pověříte tím, aby se na hodech nepobili, aby nebyli ostuda, aby
se neplílo na zem a prostě takovéto věci. Tak dáváme vám my, starosta, právo, že si tu zábavu budete řídit sami. A jestli ano. Ne, tak uvidíte. Takže maminky vymysleli, abychom se vrátili. Vymysleli právo, tvar práva, který nikdo neměl. A do dneška je? Je. Vážně? Ano, akorát teda, že když už bylo takové jako otrhané a tak, tak oni je udělali, prostě potáhli znova látkou, vyšili tam veselský znak a podobně. Tak to jsou ty hody a poslední věc je ta stuha slovácká, se kterou máte také hodně tak, společného. Tak to, nějaký velice rozumný úředník z Hodonína okresní měl na to školství, nařídil kulturním domům a ředitelům škol, že musí v celém kraji tady Kyjov, Hodonín, všecko, že musí se postarat o to, aby děti mohly zpívat lidové písně a potom je předvádět s muzikami v nějakém sále. To bylo nařízené, to byl velice rozumný člověk. Víme, že ty... Máme to doma, ten papír. Opravdu? Ano. To bylo. A i to jméno jsem si zapomněl, ale bylo to nařízené. Ano. A tak se stalo, že nic není ležerní a nevšímavý úředníci a nevšímaví zaměstnanci kulturních domů se vzepjali a udělali, zajistili muziku, pozvali do škol, oznámili, že je potřeba děti naučit ty věci, udělali výběr dětí pro koncert, naučili se to muzikanti hrát a předvedli se rodičům tady takovou věc. A když se to dělá 30 roků taková věc, tak se stane, že z těch 3000 a něco písní, které se objeví, protože tam přijde na to výběr přijde asi 60-70 dětí. Tehdy v roce 1983 zpíval každý jednu písničku a dneska jsou už tak chytrý ty holky, že si dají 3 písničky, aby by zazářila. Jo? Takže to není jenom 60 písní, ale i 100. Jo? A z těch 100 písniček každý rok, když se sečte 30 roků, tak z toho vzniknou tyto nádherné dokumenty o dětském zpěvu a o udržování na Slovácku lidové hudební slovesné kultury, která je tady nádherná. A to jsme my jako sběratelé, však jsme tady vykládali, že jsme sběratelé, od začátku zavětřili a zadrapili jsme se tady a všecko jsme to zapsali. Ne, pokračujte klidně. Vydali jako zpěvníky. Podařilo se nám, rozumní starostové to samozřejmě, udělali. Že ze začátku byla komise, jo? Ano. A ty děti ze začátku přišly s písničkama na tom Pražském mostě a takové podobné, že? A my jsme říkali, podívejte se, příště si řekněte, poproste babičku, dědečka, maminku, tatínka, ať vás naučí staré lidové písně, které se tady zpívaly, třeba při muzikách nebo podobně, nebo když šel chlapec za děvčicou a tak. A příští rok skutečně už potom začali pomalu teda nosit takovéto písničky a když viděli, že ten, co má takovou písničku, to vyhrál, ze začátku bylo to soutěžní, tak pak už všetci chtěli takové písničky, že? A my jsme potom zrušili soutěž, protože už se začaly maminky dohadovat. Moja byla lepší, ale byla třetí nebo tak. Jo? Tak už to není soutěžní, ale je to přehlídka. A trvá už 31 roku letos. To je úžasné. Já musím říct, že aspoň z těch posledních ročníků, kdy jsem třeba měla možnost být u toho jako divák, tak Manželé smutní jsou do dneška. Myslím, že i letos to tak bylo. Od první zkoušky, od výběru dětí až po ten finální přehlídkový koncert. Takže to je další moje velká poklona, jaký ten záběr vlastně máte. Máme tady ty pozdravy, které já bych teď asi přečetla. Srdečně zdravím svoje milé krajany z Veselí a díky za pěkné povídání a notování. Nám píše vaše krajanka z Veselí, ale nepodepsala se. Opět nám přeje hodně slunce na duši, dobrou náladu, pohodu a chválí nás za pěkný pořad a poslech super písní náš věrný fanda a divák z Moravy. Potom představte si, píše nám tady
náš divák nebo divačka. Dobrý večer, už vidím několikeré vaše vysílání a musím vám všem složit velkou poklonu a vašemu pořadu a úžasné muzice. Srdečný pozdrav z Českých Budějovic. Tak to je taky milé. A teď tady mám osobnější dvě. Srdečný pozdrav paní Mučkové, přátelům Smutným a souboru Radošov od Kodrika z Uherského Hradiště. Nevím, kdo je Kodrik, ale ráda vyřizuju. A poslední, milá paní Mučková, pan Smutný spolupracoval se souborem Brozané, kam jsem chodila. Manželé Smutný a cymbálová muzika Radošov je opět dobrá volba, tak to víme. Srdečně vás všechny ve studiu zdravím. Příjemný večer s krásnými písničkami. Všem přeje Eva. Tak paní Evo, i vám děkujeme a jste hodná, že jste se ozvala. Tak je to hezké. Než dáme muzice zahrát, je tu, a už jsme skoro ve finále, je tu věc, kterou ani nechci moc rozebírat, ale přesto ji chci změnit, protože padla, když jsme jeli do ostravského studia spolu v autě. A já musím říct, že se známe už hodně let, ale pro mě to byla velká neznámá. Byla jsem docela překvapená, když jsem tu informaci se dozvěděla, že vy jste byli mnoha léta, jak se to říkalo dřív, ideologicky nevhodná dvojice manželská. Ano. Já nevím, kluci, víte to? Že víte to? O ano, naše děti nebyly připuštěny na vysoké školy, byly kádrovány, protože tatínek se nechová při příjezdu ruských vojsk patřičně a byli jsme na indexu a naše děti za to trpěli, ale prominuli nám to naše děti. A já myslím, že v tom životě se taky nestratili. Když se podíváte, kde dnes jsou, možná to tak všecko mělo být, ale trošku to obraťme, i když dá se předpokládat, a já jsem o tom docela přesvědčená, že byly roky, kdy vám asi do smíchu moc nebylo, teda vzhledem k tomuto, ale stejně jsem se v tom autě smála, když jste mi vlastně vysvětlili, za jakou prkotinu to bylo, tak bych ráda, abyste jenom ve zkratce řekli proč a kdybyste si vzpomněli aspoň na kousíček té básničky, já myslím, že by to naše diváky velice pobavilo. Tak co se stalo vlastně? To bylo v 68. roce, když jsem přišli teda přátelené vojska a byl potom Fašadek, začátek roku 69 a na tom Fašanku si teda udělala skupina proti teda Rusům, že, a udělala si tam písničku, kde z těch slov už bylo vidět, co... Postoj náš. Ano. A tam byla jedna sloka, že na Sibiři dosti místa, sejdem se tam, věc je jistá. A to zpíval tady tento pán jako solo. No a tak... A to stačilo k tomu, aby bylo červeně počkrtnuto a bylo vymalováno. Ano, tak, no a tak. To je úžasné. Přežili jsme všecko. A podívejte ještě, co je za vámi. Smutní, úplně ještě nekončíme, pojďme nechat zase zahrát muziku. Zůstaneme na Veselsku a já ráda upozorním, že následující sada je v hudební úpravě zde přítomného pana Jaroslava Smutného. Tak můžete si s chlapama aj zaspívat, když byste. Vždyť se na to těším. No. Huci, milí huci, čtyři husle máte, a když vám zaspívám, tož mě nezahráte. Zahraj ty nám, zahraj, husíko veselská, však si nám nehrála, právě tebu dneska. Na píseckých lukách našel jsem tam duka, na píseckých lukách našel jsem tam duka, co koupím za něho kamen, písek, dřevo, co koupím za něho kamen, písek, dřevo. Stavení, co bude se dřeba, to naše stavení.
moje potěšení, co bude z kameňa, svět moje potěšení. Radošovský horní správče, co zpovídal Megalánce. Podívaj sa, celá pláče. Pavlíček, a i po něm chodí Pavlíček. Aj Bože, co to povídá, aj Bože, co to povídá, že mu milá by povídá, že mu milá by povídá. Cesta, půjdu po ní, zrovna dneska čeká na mňa kavárečka hezká. Půjdu po ní, zpívá jasí, ale zpátky bude rosí a takovky, dolů půjdu bosky. Krása. Tak, Radíme, tebe bych moc poprosila, kdyby jsi přišel pro mikrofon a sluší se to určitě, kdyby jsi představil muziku, která dnes krásně provázela celý večer. Tak ano, děkujeme. Tak rád představím cymbálovou muziku Radošov, druhé housle Jirka Matela, na klarinet Tomáš Tertek, cymbál Petr Světlík, za basou Roman Plašeryba, stálý host Zbyšek Janeček, a další violová kontra Čeněk Říha. A já ráda doplňuji, že primášem tohoto skvělého tělesa je Radim Havlíček. Tak, Radime, děkuju. Máme tady ještě poslední ohlasy. Kluci, vás bych poprosila už jenom o ty Suchovské na závěr potom. Přesto si to neodepřu. Zdravíme kapelu Radošov a manžele Smutné. Moc pěkný pořad. Dívají se Janek s Lenkou Gajdový v Kyjově. Zdravím pana Smutného a vzpomínám na sběr na Horní Súči pro cymbálovou muziku Hinka Býma, Miluška z Brna. Mám radost, že mohu strávit večer s manželi Smutnými, kterých si moc vážím a mám je ráda. Přeji oběma hodně zdraví a neutuchající energie a zdravím všechny ve studiu televize Nové. Vám přeje Táně Pálenská. Manželé Smutní jsou úžasní, jejich syn Aleš taky. Zdraví Karel Hegner. Moc vás zdravím, jste úžasní, moc děkuji za krásný pořad, přeji manželům Smutným moc zdraví a boží požehnání bez podpisu. Tak přátelé, my moc děkujeme a já se k tomu poslednímu přání přidávám. Opravdu si velice vážím toho, že mými dnešními hosty byli nedávní osmdesátníci, jubilanti, do kterých by jejich věk
pravděpodobně málo kdo řekl, manželé Vlasta a Jaroslav Smutný. A my obdivujeme Magdu, která tyto nádherné pořady dělá. Děkujeme ti, Magdo. Pane Smutný, vy jste strašně hodný, ale to vypadá, že si to tady tak vzájemně jako chystáme. Děkuju samozřejmě také cymbálové muzice Radošov s primášem Radimem Havlíčkem. Kluci, moc si vážím toho, že jste se dali dohromady a přijeli jste a hrali jste jako ostatně vždycky perfektně. Děkuju. Děkuju také tanečníkům souboru Radošov. Manželům Smutným, co víc se dá přát než boží požehnání a zdraví, protože jinak v podstatě člověk nepotřebuje nic. Oni už svou hřivnu předali, dali a já si myslím, že pokud nás budou těšit už jenom tím milým úsměvem a svým bytím, tak to bude úplně stačit. Vám děkuju za vaši dnešní pozornost, těším se na viděnou za 14 dní. Připomínám, že příští díl, pokud si to dobře vzpomínám, budeme věnovat svátku maminek a mým hostem bude cymbálová muzika Ženičky, která nám přijde představit své zbrusu nové CDčko. Děkuju, těším se na slyšenou a na viděnou příště u nás. Tancuje, nedívaj se na panenku, která pěkně tancuje. Podívaj se do kuchyně, jak si hrnce bucuje. Podívaj se do kuchyně, jak si hrnce bucuje. Co jsou to za mladenci, co tam za ňu chodí, já co jsou to za mladenci, co tam za ňu chodí. Zabij husičku na hrodišku, nech sa milá.
večera až do